den, já vás moc vítám u nového vlogu. Já jsem vám akorát teďka dotočila denní líčení, protože jsem si říkala, že už to fakt chce. Tak jsem úplně spontánně vzala kameru a rychle jsem to natočila. A teďka jsem se chtěla jenom ve foťáku podívat, jak to video tak nějak jako vypadá. A nejde mi tam spustit. Takže já jsem teďka úplně tady našlápla, že to jako nepůjde teďka ani v počítači pustit. Ale chci vás tady uvítat rovnou i u nového vlogu. Doufám, že tady ten záběr se na kameře objeví. Marky je s Valerinkou venku, takže jsem měla i na všechno klídek. Pojedeme asi vybrat Valerince takový jakože odrážidlo, ale už to je takový kolo, jenom prostě bez šlapek. Plus ještě Valerince babička koupila takovej jakože kočárek, ale je to jako kolo, že tam může i šlapek. A jenom to jako táhnete na tyči a Valerince se v tom hrozně líbí, takže jsme si říkali, že dneska pojedeme za babičkou, vezmeme si tady tu věc, kočárek tomu budeme říkat a půjdeme s Valerinkou někam na procházku, ona si v tom bude jezdit, takže toť dnešní plán. Fredíček pode mnou chrápe, ten je úplně zase vytuhlej, tomu stačí opravdu se proběhnout po zahradě a v tady těch vedrech je úplně vyřízený. My jsme včera večer s ním šli a s Valerinkou i s Markem na takovou delší procházku, protože my vždycky večer se snažíme chodit takhle na procházky, ale bohužel to je teďka poslední dobou bez Fredíka, byl z toho zase úplně takovej rozhozený. Takže toho brát nebudem, ten je jasný, ten se bude chladit doma a odpočívat si, nemá život, tyjo. No a uvidíme, jestli ho vezmu třeba večer ještě sebou na nějakou procházku, když už je příjemnic, nebo uděláme jenom malý kolečko, no. Ať to zvládne. No a já si jdu tady uklidit stůl, make-up a jdu se podívat, jestli ten záběr teda je OK. A pak pojedeme teda někam na tu procházku. Takže co jsem vám to dořekla, tak mi Mark poslal tuhle fotku. Že kolo i helmu vybrali beze mě, no ale nevadí, aspoň můžeme jet rovnou to vyzkoušet. Říkala jsem si, že vám tady ukážu brejličky, co jsem si koupila, protože vím, že i v minulém vlogu jsem vám ukazovala brejle. A hlavně vím, že když na sobě nějaký ty brejle mám, tak se mě na ně hodně ptáte. Jakoby můžu říct, že vesměs brejle, co nosím, tak jsou nejvíc od značky Celine. Dneska mi právě napsal shopper ze Celine, že se naskladnili a že je tam má pro mě skovaný, protože byl jeden kus nebo dva maximálně. A teda, co navíc, oni přijdou ještě s takovýmhle krytem, takže to můžete nosit i jako kapsičku, ocení to určitě maminky s kočárkama, že si do toho dáte třeba jenom peníze a mobil. To si myslím, že je super praktický a máte to k brejlím, takže to jsem měla radost. Takovýhle kožený pouzdříčko a teda ty brejle vypadají takhle. Jak říkám, je to něco jiného, jsou takhle kovový se zlatým detailem. Já vám je ukážu. Myslím si, že vypadají krásně a moc se těším, až je budu nosit. Takže to jsem vám tady chtěla ukázat a podělit se o takovou radost. Opravdu mám moc velkou radost i takhle z toho krytu na brýle, protože to já určitě užiju. Tak já se jdu pustit do oběda a viděla jsem někde recept na tortilu s květákem, nebo recept, nějaký video prostě, že si dávali do tortily květák, takhle opečený v troubě, tak to jdu dneska zkusit, samozřejmě to jdu dělat jenom jako podle sebe, ale přišel mi to fajn nápad, protože květák mám ráda, tortilu mám ráda, myslím, že to bude fajn a jdu vám to tady zrovna ukázat a dám vám i samozřejmě vidět, jak to dopadlo. Takže já jsem si tady jenom vytáhla, co mě napadlo teďka, uvidíme, co tam všechno budu dávat, ale zatím tady mám teda červený zelí, to bych tam chtěla dát, to si myslím, že bude moc dobrý, teda květák, pak tady mám červenou papriku, tu chci dát do trouby, avokádo a pak si myslím, že na to dám celý zakysenou smetanu, nějaký koření samozřejmě na ten květák a uvidíme, co s tím všechno vymyslím, ale jdu se teda na to vrhnout a už se na to moc těším. Thank you.
koření budu používat tady to na americký brambory, to mám moc ráda. Dneska je prostě dobrý den. Tak, mám hotovo a jdeme to vyzkoušet. Jsem už připravila tyhle mini tortelky, bude to takový tacos. Tak jsem zvědavá. Jdu to vyzkoušet, vypadá to krásně. Je to naprosto výborný. Celkově i ta kombinace toho koření, té zeleniny. Fakt výborný. Moc doporučuji. Víte, Marky? Ano. Mňam. Tak a já tady mám nový botičky a říkala jsem si, že vám to ukážu, protože v tomhle vlogu jsem vám už ukazovala ty brýle, co jsem si koupila, tak vám ukážu i tady to, protože z toho mám radost a bude to takovej víc unboxingovej vlog. Já jsem na tady ty konkrétní botky koukala docela dlouho, furt jsem si říkala, že si je koupím, ale když už jsem se rozhoupala, že si pro ně půjdu, tak zavřeli prodejnu. Měli možnost zkoušení právě jenom v hotelu, už tam měli pronátej pokoj, tam jsem byla a neměli moji velikost, takže ani nešla nikde stáhnout, takže jsem se na to vyprdla. Až teďka jsem koukala na internetu, že dokonce byly trošku ve slevě ty boty, tak jsem si je prostě objednala. A mimochodem Jimmy Choo bude otvírat obchod v září, mi říkala shopperka, který jsem volala, jestli tyhle boty by mi nesehnala. Tak říkali, že budou otvírat butik právě v září na pařížský. Takže to je jenom taková malá informace, na to se těším. Tady máme cenovku a jdu vám už ukázat, jak ty botky vypadají. Já jsem z nich naprosto nadšená. Já už jsem si je teda zkoušela a zase jsem je zabalila, ale říkala jsem si, že vám je prostě tady musím ukázat. Tak já to jdu vybalit z pytlíku, moment. No a koukejte na ně. Ono se na té kameře nevynikne, jak se třpitěj, ale prostě ty jsou. Jsou to tady ty kamínkový, podpatek mám 95. Přemýšlela jsem nad tou 110, ale tady ty jsou tak pohodlný, jak bačkorky. A právě v tom hotelu, když tam byla možnost si to zkoušet, jsem si zkoušela 95 a ty 110 a fakt to je o poznání pohodlnější a taky to vypadá moc hezky. Není to nic extra menšího a razantního, takže jsem šla do tědlech. Já sundám ty papíry, ještě vám to ukážu pořádně. Jsou nádherný, nádherný. Koukejte na to. Pane, tak jsem se tady s váma o to chtěla podělit. Nebudu vám to ukazovat na noze, to vám ukážu, až si vezmu nějaký outfit. Určitě do nějakého vlogu to zahrnu. Ale teda, koukejte se na to. Nádherný, nádherný. A díky tomu, že tady ten model Asia jsem si už zkoušela, tak jsem věděla i velikost. Ale teda u těch kamínkových jsou ty pásky pevnější, takže mám 39,5, ale myslím si, že bych snesla i 40, ale určitě to už nebudu měnit, takže jsem vám jenom chtěla dát vědět, jakou mám velkou radost. Krásný dobrý ráno. Já teďka vyrážím na focení bikini tic.
Úplná klasika, jak to znáte, často vám to dávám do vlogu, jedu si to jenom sama rychle nafotit, protože jsem nechala udělat šátky, jenom takový úplně jednoduchý přesplavky, bílej a černý, protože na to jste se hodně ptali, tak to jenom tak na rychlovku jedu nafotit, ať to můžu nahodit. Prosím vás, venku už 2 dny prší, je bouřka, je to takový prostě zatažený a já se nejvíc těším na podzim. Úplně to ve mně vyvolalo náladu podzimní a fakt si to užívám tady, to počasí po těch vedrech, jako mám to ráda a hlavně i naše tráva. Takže tohle si teďka užívám, je úplně útulno, fakt jako, no, asi jsem blázen, ale už se těším na Vánoce, jo, vyslovila jsem to. Takže tak, a já se nebudu vykecávat a vyrážíme. Koukejte na to počásko. A mimochodem je 8:30. Jsem po cestě jenom rychle zastavila, abych vás přivítala u dalšího dne. A teda vyrážíme. No a jelikož mám krásný čas, tak jsem si po dlouhý době zastavila v Mekáči na sýrovej toustík. Tak já už jsem tady a jsem tady teda hodně s předstihem. Takže si budu tady popracovávat v autě ještě chvilku. No a ani jsem neříkala, dneska je neděle 30. A já jsem ten ateliér na poslední chvíli objednávala včera a nepřišel mi žádný potvrzovací e-mail, nic, co mi vždycky chodí, protože do tohohle ateliéru chodím často. Takže já doufám, že to rezervovaný je. Když jsem koukala na stránky, tak normálně ty časy, co jsem si tam dala, jsou jakože poznamenaný rezervovaný, ale žádný e-mail nic mi nepřišlo, takže budu doufat. Jako, já mám tohle počasí moc ráda, ale ne, když mám vystupovat a níst věci. To je mazec. Tak ještě chvilku počkám, no. Tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, not no breath, low dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky in vibrato. I can't hold a frown too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my sins. Tell you my problems, I'm uncomfortable in my skin. I'm uncomfortable with my ends. I'm uncomfortable with my friends. I'm uncomfortable with my drinking. I'm uncomfortable with my thinking. I'm uncomfortable with my ways. I'm uncomfortable in this space. I'm uncomfortable on good days. Tak už máme pofocení a já jsem ještě zajela do Hornbachu koupit Valerince kytičku, jsem jí slíbila. Pak jsem jí tam vzala ještě takovýhle razítko krtečka, protože to miluje vždycky na cvičení. Teďka o prázdninách cvičení není, ale má to ráda, když vždycky paní cvičitelka dá na ruku razítko. Já jsem tady takhle nakloněná, abyste mě viděli. A vyrážím dál. Na to, jak ráno bylo šeredně a zima, tak teďka je extra vedro a nádherně. Takže určitě půjdeme asi ještě někam na procházku. Možná malý výlet si uděláme, uvidíme. Tak a jinak, focení bylo naprosto, naprosto skvělý, jako vždycky s Péťou. Takže jedu domů se super náladou a s top fotkama a už se těším, až bude večer, malou uspím a na všechno se v klidu podívám. Takže tak, jedu domů za tou mojí prdelkou, už se na ně těším i na Markýska a vidíme se asi někdy na prochajdě, uvidíme, co dneska vymyslíme. Cože jsem říkala, že je krásně, no, tak jo. Tak krásný den, my jsme teďka ve městě, šli jsme si zařídit tady nějaký věci a
Teďka půjdem asi někam na procházku, ale uvidíme, protože to počasí se střídá fakt jako po... Počkej, Lásinko, já jenom něco řeknu. Chtěla jsem říct, že to počasí se furt střídá, vždycky to je, že prší, sluníčko a furt takhle, takže uvidíme, jestli nám to dovolí nějakou menší procházku to počásko. Jinak teda dneska je už úterý, já jsem 2 dny nějak takhle nenatáčela, protože jsme měli návštěvu a nějak jsem úplně zapomněla, že natáčím vlog, tak ještě dneska zkusím něco málo natočit. No, takže tak, jinak kolik je hodin? Je 1 hodina už. A Vali tady otravuje, protože vidí stánek se zmrzlinkou, takže by ráda zmrzlinku. Takže nakonec takhle celou dobu pršelo, docela jsme zmokli. Tak na to prdíme, jedeme domů za Fredíčkem a budeme pohodovat. Mark mi ještě šel pro kávičku hodnej a jedem domů. Tak, už jsme doma a já jsem vám jenom chtěla ukázat tady tu nádhernou kytičku, co jsem dostala od kamarádky, byly u nás včera na návštěvě a přišla s tady tou obrovskou kytkou. Je to má štítek, musím si to načíst, jestli to vůbec má být venku nebo doma, fakt nevím, ale strašně moc se mi líbí, fakt je nádherná. Tak jsem vám ji tady chtěla ukázat a zase už tady zbyl jenom teda jeden dáreček, ale jinak přivezli i Valerince spoustu prostě takovejhlech dětských omalovánek a nevím co všechno z jejich papírnictví. Já vám sem tady určitě to papírnictví nalinku, protože já vám o něm mluvím roky, určitě to už víte, ale je to moje nejoblíbenější papírnictví, mají tam super věci jak pro děti, tak jako všechno tam prostě najdete. A i co se týče Vánoc, tak nádherný balící papíry a tak podobně. Ale jak říkám, to ode mě, kdo mě sledujete, určitě znáte. Takže tak, to jsme měli velkou radost s Valerinkou a ta kytka prostě to je nádhera. To jsem vám tady musela ukázat. Takže mě malá spinka a já jsem si tady zalezla do vedlejšího pokoje. A regulárně jsem si lehla, vzala jsem si takhle deku. Mám na sobě notebook, iPad a diář a jdu pracovat. Ale mám takový malinký tušení, že u toho možná usnu. No prostě to počasí je takový, že fakt je ospalý a málo kdy se mi stává, že si přes den takhle a fakt jako, že se natáhnu. A dneska teda jsem se šla natáhnout, ale se záminkou toho, že budu pracovat, no tak uvidíme, jak dlouho to zvládnu. A ještě když se ke mně takhle přitulí Fredíček, no tak to úplně se mi zavírají oči. Miláček, je byl sám, vej? Zhlídal, že jo? No, ty už chrápeš taky, veď. Sakra. A zase mě chytl déšť. No, tak běžím domů. Ajaj. Tak moje skoro každodenní snídaňka. Jogurt, granola, banánek. Tak krásný dobrý ráno. Já jsem teďka na cestě na pedikuru. Strašně moc se těším. Vůbec tomu nevěřím, protože jsem tak dlouho hledala volnou chvíli, kdy si tam budu moct zajít, to už to fakt potřebuju, že teďka tomu vůbec nevěřím, že tam fakt jedu. Já jsem našla takový super salon, kde dělají i takový masáže lávovýma kamenama, dávají vám tam oklady byliny a takovýhle věci, prostě to je neuvěřitelný relax, takže o to víc se na to těším, nejenom to, že budu mít hezký nekty a nohy, ale ještě tady ten pocit úžasný, to je prostě super. No, takže já jsem na cestě, potom musím jet pracovat do kanceláře a potom ještě mám srst s kamarádkou, takže
Takže dnešní den bude takovej můj, bych řekla, sice i trošku pracovní, ale bude to relax. A zároveň budu všechno dodělávat, co se týče rozlučky. Já jsem vám to říkala, myslím už v minulém vlogu, že dělám kamarádce rozlučku. Už zítra to je. Takže moc se na to těším, ale zároveň jsem trošku nervózní, aby všechno bylo prostě tak, jak se naplánovalo. Ještě ke všemu do včerejška mělo i ten den pršet, ale naštěstí to teďka zrušili a má být jenom pod mrakem, tak uvidíme, ale víte, jak to je s tím, já jsem koukala na iPhoneu a na iPhoneu to vždycky jako, podle toho se vůbec nemůže člověk řídit, ale když vezmu ve směs, co se dělo poslední dny, bylo počasí, že člověk nechápal, déšť, sluníčko, furt se to takhle střídalo. Tak doufám, že aspoň, já tě klidně pod mrakem, ale aspoň ať neprší zítra. Tak uvidíme. Držte nám palce. No a já teda jedu na tu pedikůrku, že uvidím, co zvládnu natočit, ale říkala jsem si, že ještě dneska vezmu kameru do ruky. A tady jsou pěkný kolony, tyjo. A to bych vůbec tu pedikůru stihla, tyjo. Koukejte na to. Super. Tak mám po pedikuře a cítím se jako novej člověk. Ani jsem vám tam neudělala jeden záběr, protože jsem si to užívala a zároveň jsem i pracovala. Jak mám obě ruce volný nějakou určitou dobu, tak to využívám naplno. No a Valerince jsem vzala takhle nafukovací žabičku a ještě jsem jí vzala bombu vlaši a to jsem vzala i kamarádce a jedu teda teďka rychle za kamarádkou a pak popracovat a řeknu vám fakt, ty nohy mám teďka naprosto dokonalý. To je úplně co jiného chodit v nádherně namazaných, upravených, promasírovaných nohách, než v tom, co jsem měla předtím. To bylo fakt jako nic moc. Ale já jsem na tohle strašnej pentlich, takže jakoby nebylo to nic hroznýho, ale pro pocit. Pojedu domů za malou Beruškou, už se na ní moc těším. A říkala jsem, že tady vlog ukončím. Ukončím ho ještě takhle, než vyjedu, protože vím, že doma už bych si vůbec nespomněla, že natáčím. Mimochodem dnešek byl zase totálně hektický, takže jsem skoro nic nenatočila do vlogu, ale vy mi to určitě prominete a příště vám to vynahradím. No a kdybyste chtěli, tak mě určitě sledujte na Instagramu, tam jsem aktivnější, ale já určitě brzo začnu zase natáčet nový vlog, takže se vidíme hodně brzo u dalšího videa. Mějte se do té doby moc krásně a zatím pa.